Já jsem nedávno jsem četl někde takové prohlášení. Kdyby talent management fungoval, proč je tolik manažerů s nedostatečnými kompetencemi v pozicích? Možná i tady to bude chtít nějakou transformaci, nějakou změnu. Když mě Hanka pozvala sem na konferenci, abych vystoupil na téma rozvoj lidí, tak jsem pozvání velice rád přijal. Za A, věřím v rozvoj lidí a věřím, že to je ten přesný pevný bod, ze kterého můžete hýbnout zeměkoulí. Za B, mám rád SAP, respektive tu jeho standardizovanou část, protože z pozice dodavatele rozvojových programů, jakmile je něco v SAPu naplánováno, tak je to organizováno, lidé přijedou a nakonec se proplatí faktura přesně včas. Možná to je proto, že to je dobře organizováno, možná to je proto, že než by to někdo měnil, tak je lepší to celé dojet do konce. Takže z pozice dodavatele miluju klienty se SAPem. Tak já bych možná tady udělal jednu takovou menší nedigitální vložku. Mojí ambicí dneska je vás maličko inspirovat v tom vlastně, co v téhleté opředené době všemi technologiemi, možnostmi, kdy nám roste generace sklopených hlav, jak koukají do těch nejrůznějších zařízení, co zůstává vlastně více či méně po možná miliony let mnoho nezměněno. A to je ten náš hardware, dobře, statisíce. To je to maso, kosti, nervy. A jak vlastně v tomhletom světě se s tím dá pracovat? A co se nám dneska mění? To, co se nám zásadně změnilo, a Hanka to zmínila i v souvislosti právě třeba s generací Y, je, že dnes chceme po lidech mnohem více než dodržování pravidel a postupů. Neboli organizace od takových těch hierarchicky, mocensky organizovaných se přes nějaké výkonově řízené firmy posouvají k těm, kde od těch lidí nepotřebujete už jenom ruce, které si umíte zaplatit. Nepotřebujete jenom rozum. To znamená, ve chvíli, kdy se s nimi rozumně domluvíte na rozumných podmínkách, tak pro vás rozumně něco odvedou. Ale vy potřebujete jejich duši. A už od dětství vlastně jsme se učili díky pohádkám, že z duší člověk musí zacházet trošku opatrně a to vám ti lidé hned tak nedají. A nedají pro nic za nic. Nicméně ty dnešní požadavky jsou tak vysoko, že vy potřebujete lidi z duší. A chceme proto jejich osobní zaujetí, anglicky označené jako engagement, aby člověk, který přijde do práce a vidí pohozený papírek, aby se spontánně ohnul a hodil ho do koše, aniž by o tom dvakrát přemýšlel. Lidé jsou mnohem vnímavější ke kultuře a způsobu jednání. To vidíme na průzkumech vlastně generace, která přichází ze škol. Jejich kritérium číslo jedna pro přijetí práce není, jako to bývalo, před možná ještě 10, 12 lety. Co byla první otázka absolventa? Kolik? Jo? 30 nástupní plat. To už dneska není. Dneska ta první otázka je... Můžu dělat v oboru? Ne, jo, z domova. Možná. Co se tady naučím? Jak mě to posune v mé kariéře? To znamená, co získám pro svoji kariéru prací u vás. A hned zatím jde, jak moc dobře se u vás pracuje, respektive jaká je u vás kultura. Bude to o tom, že po mně někdo bude šlapat, že si na mě někdo bude léčit svoje komplexy, nebo že nebudu mít dostatek prostoru pro svoji seberealizaci. Takže to jsou kritéria, se kterými oni dnes přichází do práce. A samozřejmě mají velký nástroj v ruce, a to je díky, to jsou sociální sítě, mají možnosti komunikace. Vnímám to i jako otec, kdy se nějak zatvářím, něco provedu a během chvilky jsem na Snapchatu. Dcera to vysílá svým spolužákům k pobavení. Samozřejmě dělá to opatrně, měli jsme o tom několikrát jako rozhovor. Ona sama má bezpečnější vztah, větší odstup od těch věcí, ale dělá to a já musím být opatrný i doma. No, tak takhle daleko jsme se dostali s těmi technologiemi. Nicméně to znamená, že v těch firmách je potřeba k lidem přistupovat jinak, nebo nezískáme jejich duši. Pro inspiraci. Daniel Pink je behaviorální ekonom a dívá se na to, jak se lidé chovají a rozhodují. V podstatě jeden ze základů behaviorální ekonomie, pan Kahneman, historicky přichází s tím, že my si myslíme, že jsme rozumní tvorové a že naše chování je velmi racionálně zdůvodnitelné, založené a že víme, co děláme. Statistiky nás vyvádí z omylu. My děláme v podstatě, my jsme předvídatelně iracionální, jedna ze slavných knih právě behaviorální ekonomie. Daniel Pink pokračuje v této tradici a
hovoří o motivaci lidí, co nás vlastně motivuje. Knížka Bořící mýty o motivaci založil na několika behaviorálních experimentech, kdy platil lidem více nebo méně podle toho, jaký od nich chtěl výkon. Klasické pojetí, že čím víc lidem zaplatíte, tím víc výkonu vám odvedou, tak platí, ale platí jenom pro tu práci, pro kterou potřebujete ruce. Velmi zjednodušeně řečeno, pro nízkouúrovňovou práci. Jakmile ti lidé mají zaplatit hlavu, jakmile chcete po lidech hlavu a zaplatit za jejich rozum, tak čím dáte větší odměnu, tím jejich výkon klesá. Tušíte proč? Oni tu motivaci mají a právě velkou. Jeden z experimentů byl, že platili $50 v Indii lidem za intelektuální výkon, což byla, myslím, na úrovni několika měsíčního platu. A ta možnost získat takhle velkou odměnu vlastně handicapovala vůbec možnost se soustředit a pracovat. Takže jakmile půjdeme na tu úroveň rozumu, natož pak duše, tu už si nezaplatíte vůbec, tak vám ta klasická motivační schémata a řízení výkonu vlastně přestávají fungovat, protože lidé fungují nějak jinak. Krásná také kapitola, že nejlepší výkon lidé podávají zadarmo. No, protože se nelimitují tím, co za to dostanou. Když se podíváte na otevřené kódy, které dneska se programují, na Wikipedii, přijde z práce domů a zadarmo píše luxusní vstupy na Wikipedii. A Wikipedie je srovnatelná s Britannicou. To znamená úplně nový koncept, vlastně založený na dobrovolných příspěvcích. Přichází s třemi klíčovými vlastně nástroji motivace. Člověk by měl mít pocit autonomie, to znamená, mám prostor pro nějakou seberealizaci, já si rozhoduji, já si řídím. Musí cítit, že v té práci může dosáhnout nějaké mistrovské úrovně, že dokáže něco na špičkové úrovni, to je ta mistrnost. A v neposlední řadě, aby pracoval na něčem, co má účel, co dává smysl. Nechal po sobě nějaký otisk, který bude ceněn, nějaký odkaz. Takže to jsou takové tři klíčové nálezy, co vlastně lidi motivuje. Když se potom podíváte do firem na ty motivační programy, tak zjistíte, že tam je spousta benefitů, ale ty se časem stávají jako samozřejmost. Lidé nemají vazbu na výkon, je to v podstatě jenom máte je proto, abyste více či méně znevýhodnili svoje pracovníky k odchodu ke konkurenci. Znamená, nám dovažujete to, co nabízí konkurence. Ty hlavní motivační faktory jsou někde tady. Takže jenom ve stručnosti, Dan Pink, krásná tenká knížka, myslím, že vyšla i v českém jazyce. Druhý zajímavý koncept, se kterým přichází Paul Marciano, a kniha opět vyšla v českém jazyce, je vlastně o tom, co lidi v té práci drží. Já jsem zastáncem toho názoru, a proto se mi samozřejmě líbí ta knížka, která s tímto názorem začíná, že člověk, který přichází do práce, tak chce v práci něco hezkého zažít a něco nového a zajímavého se naučit. V to pevně věřím, takový humánní radikalismus, bych tomu řekl. Možná ještě měl pane do kontextu, když jsem dneska odcházel z domova, kde se opravuje fasáda, tak jeden z těch manažerů vedoucích tam říkal jednomu z dělníků, aspoň mi nelži, ty vole, aspoň mi nelži. Nevím, pro jaký zážitek a pro jakou míru poučení si ty dva přišli do práce. Nicméně, co je podstatné, proto člověk do práce jde, to, že se tak často neděje, to už je druhá věc. A řekněme právě ten vývoj, ten trend k těm generacím, které jsem zmínil předtím a vůbec v trendu celkové proměny kultury, směřuje k mnohem jemnější a citlivější práci s lidmi. Marciano tohle vlastně opírá o základní koncept respektu, protože lidi, abyste je mohli ovlivnit, aby vám mohli dát tu jejich duši, respektive aby mohli využít svoji duši pro vás ve firmách, tak musíte respektovat. Musíte je mít rádi. V zásadě respekt je hluboko uložená hodnota, která pro nás znamená i bezpečí, protože ve chvíli, historicky jsme takhle naprogramováni, člověk přežívá díky spolupráci. Jestliže nespolupracuji, tak mě tlupa musí vyloučit, jsem nebezpečný pro tlupu. To znamená, jakékoliv vyjádření sem nepatříš, tebe nerespektuji, tebe si nebudu všímat, je pro nás hluboce uložený signál pro ohrožení a ztrátu pocitu bezpečí. Takže pokud v dnešní době vyjádříte zaměstnancům, řekněme v těch vyspělejších firmách, nějakou formu nerespekt, například klasická prohlášení, na tvoje místo čeká 50 dalších a taková ty nějaká manažerská prohlášení pouštějící hrůzu, tak je to přesně ten okamžik, že ten člověk se vyděsí a v tom ohrožení samozřejmě ztrácí závazek vůči té firmě, ztrácí lojalitu.
Proč by tam měl pracovat, když ho ohrožují? Jediné, co ho tam může držet, je vlastně výplata, kterou třeba nutně životně potřebuje. Takže respekt a koncept vlastně budování respektu ve firmách. Proč tohle říkám? Protože tohle jsou, řekněme, takové ty pilíře, trendy v tom, jak se nám vyvíjí kultura, podnikání a vlastně rozvoj firem a rozvoj lidí dohromady. Jestli máte nějakou otázku, připomínku můžete teď rovnou. Tak, posuneme se k rozvoji a k tomu, jak rozvíjet. Tady je jeden vlastně z pohledu na rozvoj, kdy, řekněme, běžně známe tento typ výkonnostního rozvoje a výkonnostního řízení. Kdy cíle stanovuje organizace, tedy já po tomhle člověku potřebuju toto, a on to buď naplňuje hodně, málo nebo nějak, a proto vlastně řídím jeho výkon, aby se případně zlepšil nebo udržel. Tohle to má vlastně, to je ten klasický performance management, řízení výkonu. Máme tady výkonnostní performance, koučování, různé spolujízdy a takové ty věci na zajištění výkonu tak, jak má být a je stanoven firmou. Tohle to samozřejmě je v rovině těch rukou, jak jsem zmínil. To znamená, do určité míry to funguje a je to naprosto v pořádku. Začas ta firma zjistí, že by potřebovala, aby ten člověk přece jenom vyjádřil větší míru lojality, angažovanosti, zapojení do firmního života a v podstatě toho nemůže dosáhnout tak, že po něm bude chtít ještě větší výkon, za který mu možná dá ještě více peněz a více benefitů. Protože tam to přestává fungovat. Tam vlastně firmy naprosto spontánně, celkem bez nějakého, intuitivně přijdou na to, že musí tomu zaměstnanci umožnit růst a rozvoj podle jeho vlastních očekávání, podle jeho vlastních kritérií. A díky tomu, že ten člověk vlastně začíná pracovat trošku na sobě, to znamená tím pádem pro sebe, tak plní i úlohy pro firmu. Opět hovoříme v nějaké rovině zlepšování a rozvoje. Kdybychom se chtěli posouvat dál, tak my najednou budeme chtít po tom člověku, nebo mu nabídneme možnost přerůst do úplně nové kvality. Může se použít i výraz transformace. To znamená, že ten člověk nahlédne na sebe, na svoje hodnoty, na svoje okolí, na svoje sociální zapojení nějakým novým radikalizujícím způsobem a vlastně přistoupí k tomu životu úplně jinak. On se nezmění, on změní své postoje k životu a ke svému okolí a vlastně to je podstata jeho transformace. Takhle transformovaný člověk vám potom je schopen transformovat firmu. Protože ten svůj pohled, radikálně nový, dokáže přenášet i do firmy a tam vlastně změní kulturu. Takhle vlastně lze radikálně transformovat firmu. To, co je zajímavé, že v této fázi to může být docela nebezpečné pro firmu z hlediska investice do lidských zdrojů, protože co když on si přijde na to, že já jsem úplně mimo jeho oblast zájmu? No tak o něj přijdu. Zároveň na druhou stranu držet tam někoho, kdo vlastně dává strop a dál už nemůže, není vlastně výhodné ani pro jednu ze stran. Takže třeba je to takové osvobození. A to riziko samozřejmě vzniká už maličko i tady. Když ten člověk začne vlastně pracovat na svém work-life balance a přijde si na nějaké zajímavé odpovědi v tom, že tolikle práce vůči jeho soukromému, že to už opravdu neunese. Nicméně i dneska se tady posouvá ten koncept vyvážení práce a soukromého života. Začínáme hovořit vlastně o work-life integration. A je to právě i díky technologii, protože ta práce s váma chodí domů a znamená to i nový náhled na tento nikoli rovnováhu, ale integritu. Jenom komentář po straně. Takže když se na to podíváme, od řízení výkonu přes angažovanost lidí, přes transformaci lidí, já se dokážu dostat vlastně k růstu a rozvoji celé firmy. Pokud byste chtěli růst a rozvoj firmy zajišťovat přes řízení výkonu, to znamená, čím lépe budete řídit výkon a čím více toho výkonu budete vyžadovat, tak vám poroste firma, tušíte, že to nebude fungovat. Protože ta nová kvalita vznikne jenom s novými lidmi. Kvantitativní cesta nevede k růstu. Nebo vede k růstu, ale do určité jenom omezené míry. Proto ten rozvoj lidí hraje tak významnou a velkou roli. Jo, ne, otázky. Tak a teď se podíváme vlastně, když říkáme rozvoj, tak to znamená, jak má firma přistoupit k tomu kariérnímu rozvoji, kdy v tom klasickém světě my pod kariérním rozvojem znamená, myslíme na to, jak obsadit třeba manažerské pozice nebo pozice specialistů a ty lidi připravit na výkon v náročnější pozici.
Dnes se ovšem na ten kariérní rozvoj díváme jinak. Vlastně je to na rozvoj veškerých kompetencí, dovedností, kapacit, které má člověk proto, aby byl pro nějakou organizaci zajímavý. Je to vlastně jedna z nejmocnějších pách pro výkon, zapojení a spokojenost v práci. To je to, jak když jsem řekl vlastně před o těch knihách, lidé si přicházejí do práce pro nějaké novinky, pro nějaké poučení, rozvoj. Pokud jim ho dáte, získáváte jejich duši. Přesto tahleta páka, velmi mocná a účinná, vyvolává řadu obav a je využívána jen z malé části. Jenom zvažte svůj vlastní postoj k hodnotícím pohovorům, ročním hodnotícím pohovorům. Co to všechno znamená sednout si s každým člověkem nebo posadit se svým nadřízeným a projít si ten rozhovor, přijít si na nějaké ty oblasti k rozvoji, pak se to napíše na papír a pak za rok se na to podíváme znovu. Ale třeba i proto nové technologie dneska umožňují i celý tuhle administrativní transakční část procesu udělat tak, abychom se k tomu nevraceli po roce, ale mnohonásobně dříve. A se nám to maličko připomínalo a vraceli jsme se k tomu. Nicméně, bez ohledu na veškeré technologie, které máme k dispozici, bez ohledu na veškerá zjednodušování, která jsou dneska k dispozici, to základní, proč kariérní rozvoj může fungovat, tak je rozhovor s tím člověkem. Vaše vyjádření zájmu vůči tomu člověku. Tím, že mu dáte čas a že se s ním pobavíte nějakým způsobem, který vám krátce za chvíličku představím třeba, nebo některé principy, které použijete. Zároveň se toho vůbec nemusíte bát. To nemusí být právě ten klasicky vnímaný dvouhodinový rozhovor nebo workshop, kde necháte 2-3 hodiny svého času, ale nabídnu vám strategii právě takových mikro, možná nano rozhovorů po 10 minutovkách. Znamená to maličkou změnu svého myšlení a vlastně způsob, jakým s těmi lidmi pracujete. Takže přesto nemusí to znamenat nárůst vašeho času, respektive potřeby vašeho času, ale může to znamenat vlastně změnu filozofie, takže stejný čas, 10x po 10 minutách, je lepší než 100 minut, což je hodina 40 zhruba. Jsem tak nějak asi spočítal teďka. A je to jenom o určité formě rozhovoru. Tak, jak už jsem řekl, kariérní rozvoj je historicky vnímán jako příprava na nějakou náročnější pozici. Buď odborně, nebo manažersky. Dnes těch pozic, zvláště manažerských, je méně a méně. Ono to může znít divně, ale když se podíváte na privátní sektor, který mnohem lépe sleduje takovéto cena výkon, tak si jednoduše spočítá, že lidé ve vedení společnosti, vemte si, jak stouply náklady na ně. Na jejich mzdu, takové ty kompenzace a podobně. To znamená, má-li firma ušetřit jednoho člověka z vedení a má kvótu úspor vyřešenou na 3 roky. No, přeháním. Ale v zásadě jsou tam velké úspory. To znamená, firmy si nepouští do těchto pozic hned tak nikoho a velké počty bez hlavy a ty trendy jdou spíš směrem ke zvyšování platů v těchto pozicích. Co to znamená ekonomicky? Těch pozic bude méně. To znamená, chcete-li založit svůj kariérní rozvoj, tu nabídku rozvoje na slibování manažerských míst, no tak skončíte poměrně rychle. Co těm lidem máte jiného nabídnout? Takže je to takový ten pohled na kariérní rozvoj jako stoupání po žebříku. A inspirován knihou, která je tam zmíněna, já vám nabízím spíše vlastně kariérní rozvoj, který je založen na, vlastně na získávání zkušeností a zvládání výzev. A není vázán přesně na pozici. Ani na titul té pozice. To je to, co bylo v minulosti. To znamená, jestliže lidé přichází do práce se nějak rozvíjet a nějak se učit, tak je pro ně může být zajímavé právě získávání nových zkušeností a to mohou získávat klidně na pozici, ve které jsou. A najednou tady, z manažerské pozice, máte téměř pole zcela otevřené. Je to samozřejmě náročnější, protože musíte začít myslet maličko jinak, mnohem kreativněji a znamená to do své agendy zařadit trošku jiné prvky, než jste byli doposud zvyklí, pokud jste řídili lidi jenom výkonově a jednou za rok jste si s nimi sedli, abyste jim vlastně naplánovali jejich rozvoj na příští rok. Ta analogie s lezeckou stěnou je v tom, že vlastně dnešní kariérní rozvoj znamená, že nelezete jenom nahoru, ale i pro horolezce a i pro ty lidi, kteří jsou tady na té stěně, tak je zajímavé lézt do strany. Ale do strany neznamená stranou. Někdy musíte i popolít maličko se vrátit. To znamená jít na nižší pozici, na práci třeba méně náročnější. Ale to jsou všechno pohyby a vlastně
různé přístupy k rozvoji, kde můžete získávat právě jiné zkušenosti, jiné perspektivy a z nich pak těžit. Takže to je, řekněme, to je trend v tom kariérním rozvoji. Znamená to, že nejde o pozici, o náročnější pozici do budoucna, ale jde o zkušenosti a výzvy. No a teď se dostávám k tomu, tenhle ten kariérní rozvoj a zkušenost jako taková nebude fungovat, pokud ji s tím člověkem nerozeberete, pokud se k tomu nevrátíte. A to je ta vlastně ta manažerská úloha. Každý z nás udělal spoustu chyb, nebo je tady někdo, kdo si myslí, že neudělal žádnou chybu. Asi to je hloupá řečnická otázka. Každý z nás udělal spoustu chyb a každý z nás spoustu chyb zopakoval. Pokud tvrdí, že ne, tak možná by se měl obrátit někam jinam a nechodit mezi lidi. Každopádně, proč ty chyby opakujeme? Protože my se nedokážeme poučit z těch chyb. To, že jsme chybu udělali, ještě vůbec neznamená, že víme, co udělat příště jinak. To znamená, takzvaně nenavštívená, neprobraná chyba, tak se vám zopakuje nejméně 7x v podobném kontextu. Chybu, na kterou se opravdu zamyslíte, tak ta se vám zopakuje 3x. Plus minus. A tady je to místo manažera. Tady je místo manažera, že vaše kariérní taktika pro rozvoj je založena na tom, že pro ty lidi jste partnerem v rozhovoru, který rozebírá jejich zkušenost. V dobrém i špatném. To znamená, vy jim méně určujete, méně říkáte, nebo dokonce vůbec. Necháváte to na nich, ale jste pro ně partnerem v rozhovoru, kde oni se učí ze svých vlastních chyb. Splňujete tím pádem kritériu, mají o mě zájem, pečují o mě. Učím se, protože najednou získávám jiný náhled. A je to něco, co vzniká ve mně. Je to nesmírně motivující. Když se vám ten rozhovor velmi dobře daří, tak čas nehraje roli. Prostě úplně zapomenete 10 minut jako nic i hodina jako nic. Samozřejmě na to si musíte dávat pozor, to znamená to trošku odřídit, ale v zásadě tohle je dobré kritérium, že čas ztratí rozměr, pokud se dostanete na správnou hloubku rozhovoru. Jednoduše možná tady někteří z vás poznají Kolbův cyklus učení se, jakýsi postup ze 70. let minulého století Davida Kolba, který říká, dobře, mám nějakou zkušenost, co se vlastně dělo. Lépe a šířeji poznat, co se dělo, jak jsem se cítil, jaké byly okolnosti. Pak následuje pochopení, to znamená přijít věci na kloub, hluboké zamyšlení, nalezení kořenových příčin, jakási konceptualizace a teprve pak docházím k nějaké změně. To znamená, díky pochopení, cože se to vlastně dělo, já se mohu rozhodnout to příště udělat jinak, tedy říká se tomu aktivní experiment. Bude-li se situace opakovat, budu to dělat takto. Řada lidí pracuje v cyklu zkušenost změna. Neboli něco udělám, nevyhovuje mi to, tak to změním. Takováhle rychlá změna, tušíte, vede k ještě komplexnější složitosti a já musím změnit znovu. Dokonce jsou celé organizace, které to takovýmto způsobem dělají. Podívejte se na náš parlament. Zákon nevyhovuje, novela novely, novela novely novely. Jo, to je přesně to, ta nekoncepčnost té práce. Platím je, tak si můžu dovolit je kritizovat tady. Nicméně tuto chybu změnové obsese nalezneme i v našich životech téměř snadno. Proto, jakkoliv to jednoduše vypadá, tak ten rozhovor nemusí být tak úplně jednoduchý. Je to o trošku jiném přístupu a je to o investici času, která nemusí být velká, je-li rozložena v čase. Otázky, připomínky. Tak, a jak můžete vlastně přistoupit k takovému celkovému, já řeknu, rámci rozhovoru? Kariérový rozvoj vlastně můžete vést tím rámcem, že napřed, nebo je tam čas, kde toho člověka poznáváte, jaký je, a je to na základě pohledu zpět. To znamená pohledu do minulosti. Je dobré poznat samozřejmě dovednosti a silné stránky, které vnímá, jaké jsou pro ně důležité hodnoty, jaké má zájmy, neboli co ho opravdu baví, co rádi nemají, čemu dávají přednost, samozřejmě i slabé stránky. Trik je tady v tom, že většina lidí, pokud se jich zeptáte na silné stránky, tak jsou takový rozpačití, trošku to trvá, pak vám možná něco řeknou, sami tomu nevěří. Pokud se jich zeptáte na slabé stránky, jsou úplně v pohodě a vyjmenuji vám celou řadu. Samozřejmě pokud s nimi máte ten správný vztah, jinak z pozice nadřízeného, pokud se vás bojí v nějaké hierarchické společnosti, která staví na tvrdé autoritě, tak zapomeňte na tento typ rozhovoru, to ani nejde. Jo? To byste šli proti kultuře, aby ti lidé na sebe něco prozrazovali. Nicméně pokud hovořím o té kultuře, kterou nám sem přináší třeba právě generace Y a řada dalších trendů,
pak je běžné, že ti lidé přemýšlejí o svých slabinách, ale přemýšlejí příliš. To znamená, tady může být třeba zrovna vaší úlohou je upozornit na jejich silné stránky, tak jak je vnímáte. Je to o tom, že vlastně já toho člověka musím poznat v této kombinaci, která je vždycky unikátní. Proto tady analogie se sněhovou vločkou nebo s otiskem prstů. To, jak to každý z nás má uspořádáno, tak je opravdu originální a určitě by se dal založit nějaký software, který by vás sledováním vašich umisťování fotografií na Facebook, vašeho lajkování a podobně, tak by vám tohle vyndal, aniž byste mu to museli říkat. Jo, jak jste na tom s těmito záležitostmi. Nicméně zatím tam ještě nejsme, možná zaplať pámu, že tam ještě nejsme. Možná ty technologie jsou v laboratořích a naštěstí nejsou puštěny do života, i když to taky vlastně nikdo neví. Tak se musíme na to těch lidí zeptat a musíme se ptát opakovaně. To znamená zase, princip toho nanorozhovoru spočívá v tom, že se k pohledu zpětnému vracíte opakovaně v průběhu roku, vracíte se k přehodnocování myšlenek, to, co vám řekl minulý měsíc. Třeba tento měsíc už vidí maličko jinak a další měsíc uvidí zase jinak. To znamená, že s tím člověkem a s jeho chápáním jeho vlastní identity jakoby neustále. To též děláte v případě vyhodnocování akcí, ať už jsou to drobnější úkoly a nebo nějaké větší projekty. Tak se díváte do minulosti a sledujete, co se povedlo, co se nepovedlo a vlastně používáte ten Kolbův cyklus učení se. Hovořím o 10-15 minutách, hovořím u větších o 40 minutách. Takhle jako kapička nebo jako ty sněhové vločky v jiném kontextu a ráno se nestačíte divit, kolik sněhu musíte uklízet. To znamená ne jednorázově, ale trvale. A to další, co lidé potřebují a po čem volají, tak je samozřejmě zpětná vazba. Tady je zmíněna celá vesnice. To znamená, tu zpětnou vazbu, ta pro ty lidi nestačí jenom vaše zpětná vazba. Je dobré, když tu zpětnou vazbu zprostředkováváte nebo umožňujete ze širšího okolí, jak je ten člověk vnímán. Lidé to chtějí vědět. Je to prostě nakrmte mě informacemi, ať mám představu o svém chování. Samozřejmě musíme jemně, musíme s respektem vůči těm lidem v bezpečné atmosféře, pak ty věci fungují. Takže to je pohled zpět. Rámcově, na co se asi zaměřit. Tušíte, že po pohledu zpět se pak podíváme na pohled dopředu, přesně tak. Nikoli teď a tady, ale pohled vpřed. Což je třeba o tom, jaké jsou nejdůležitější věci, které jste se naučili. To znamená takové to, co jsme poznali, co nám vyrostlo z toho, co jsme tady spolu zažívali. Co ty věci mohou znamenat pro náš obor? Jak to bude vypadat dál? Co mohou znamenat pro naši organizaci? Jak to ovlivní produkty, příjmy? Jaké to bude mít dopad na naše oddělení? Co to znamená pro vás osobně? To znamená, díváme se vpřed. Je to jakési propojování teček, abychom získali obraz, cože se to děje kolem nás a co si myslíme, že se dít vlastně bude. Neboli my chceme ty lidi zapojit do nějakého uvažování z hlediska budoucího potenciálu. Tento způsob, ten pohled vpřed, je nejlepší nedělat individuálně, ale ve skupině. To znamená mít třeba rozpravu o nějakém, vzít příklad, nějaký nový trend se objeví, sedněte si se svými lidmi a popovídejte si o tom trendu. Kde ho vzali, co si o něm myslí, jak to vlastně dopadne. Právě i ten zájem o názor lidí je také motivující, protože vyjadřujete respekt a možná vás překvapí, nebo víte, že při těchto sezeních se objeví spousta nových možností a nových pohledů. Já tady zmiňuji techniku Action Learning Sets, což je vlastně metoda, kdy vytvoříte skupinu, která se schází pravidelně v nějakých intervalech 4-7 týdnů a vlastně v té skupině, v jedné z forem uspořádání, si lidé řeší svoje vlastní problémy ze své vlastní práce. A ta skupina může být třeba napříč firmou uspořádána. Díky tomu pak všichni vidí, co se třeba děje v jiných částech firmy, řeší s využitím kapacity intelektuální svých kolegů svoje vlastní problémy, které pak uvádí do praxe a při příštím setkání říká, cože se to vlastně stalo a kam dál postoupil. Znamená tam i prvek sociální, motivační a vzájemného učení se. Vlastně je to způsob, jakým ty lidi angažujete do uvažování o firmech, o firmě a souvislostech firmy i jejich osobních. Takže není to o tom, co těm lidem říkáte, ale jde o to, jaké prostředí pro ně vytváříte. No a po pohledu vpřed, pohled dál už asi nikam moc nepůjde, pohled teď je relativně jednoduchý. Co teda? To znamená, co potřebujeme a jak se tam dostaneme. Tyhle dvě otázky mají přesné pořadí, tedy napřed co, pak teprve jak. Řada
kariérních rozhovorů, když už teda k němu přijde, tak je zaměřena na to, a chtěl bys být board minus jedna, člen boardu, vedoucí oddělení. To je to co. Ale tudy štěstí vlastně tady pšenka nepokvete, protože to co může být spojeno se spoustou falešných představ toho člověka. To znamená, co je potřeba rozvíjet, co tě vlastně baví, využijete ty informace a jeho schopnost přemýšlet a uvaříte z toho dohodu, co ten člověk vlastně bude rozvíjet a pomáháte mu teprve následně hledat cesty, jak je bude rozvíjet. Takže hledáte příležitosti pro rozvoj. A zase pozor, ty příležitosti pro rozvoj nemusí být nějaké dalekosáhlé, velké. To může být drobný úkol, který doposud nedělal. To může být spolupráce s jiným týmem. To může být nějaké zadání, facilitace, porady jiného týmu a podobné věci. Tedy příležitosti, které pro ty lidi plánujete, tak je rozšířené možnosti vzdělávání. Standardně vzdělat člověka nebo i ten rozvojový plán znamená stále ještě dnes výborné kšefty pro firmy našeho typu. Školení. Ideální je katalog. Jo, když se sestaví katalog, lidi potřebují vypadnout z práce, tak proč se nepřihlásit na školení, za to jim nikdo hlavu neutrhne, ba naopak, dokonce třeba i musí, odjedou, dostanou oběd, spokojenost na všech stranách. Jak to funguje potom, co si ten člověk přiveze zpátky? No možná něco, jo? Ve většině případů jo, ale brzo na to zapomene. To znamená spousta peněz, málo užitku. Jo, transfer těchto poznatků do praxe je velmi složitý. Nicméně, dneska jsou další možnosti vzdělávání a ty jsou založené na elektronické formě, znamená, že se můžou sami lidé dívat na YouTube, TED.com a podobné věci. Zároveň další možnosti vzdělávání jsou nezaložené na tom, že stejně nejlépe se učíte, pokud někoho učíte. To znamená, vzdělávání může i znamenat, že ve firmě někdo dostane člověka trošku jiného na starosti a něco ho učí nebo dělá nějaký workshop. Je to vlastně takový ten princip dostat a dát, co získám, co odevzdám. A velká část toho vzdělání, tu velkou část realizovat právě tím, co ti lidé odevzdají druhým. Další velká část vlastně rozvoje je spolupráce s lidmi, kteří mohou učit, koučovat nebo mentorovat. To znamená spojení lidí v takové ty sociální vazby, kde mohou rozebírat věci. S koučem externím, interním, mentorování může mít i dokonce dneska zajímavé formy jako reverzního mentoringu, kdy si člen představenstva vlastně vejde do dlouhodobější spolupráce, tedy nějaké série rozvojových rozhovorů s naprosto juniorním člověkem, například právě se zástupcem generace Y. A pokud si začnou tykat, tak on mu za chviličku může vysvětlit, že ten jeho přístup k digitalizace a tak dále, není úplně jako in, jo, že to už tady bylo. Jo. A že dneska je to úplně jinak. Jo. A co to je Snapchat a podobné věci. Takže mentoring jako nástroj, reverzní mentoring, mentoring ve skupině. No a samozřejmě pro vás je to ta další drobnost, a to je učení se v praxi. To znamená dát tomu člověku úkol, nechat ho něco vyzkoušet cíleně, aby mohl experimentovat to, na čem jste se domluvili, vyzkoušel si, jak to funguje. Co je podstatné? Ke všem těmhle příležitostem vy se pak musíte vrátit a s tím člověkem rozebrat. Zase třeba krátce, jaký to bylo, co ses naučil, co šlo, co nešlo, jaké byly tvoje obavy, co už příště nebudeme opakovat. Bez tohoto rozhovoru, bez tohoto rozboru se učení nekoná. A vy vlastně jste partnerem pro toho člověka v jeho učení. Dostávám se k závěru, kde vlastně shrnuji to, že pokud se s tím člověkem, kterého poznáte, jehož otisk prstu jste poznali nebo poznáváte a shodnete se, že vůči trendům, které tady jsou, by toto byla oblast rozvoje, pak tu dohodu musíte dokumentovat. To musíte bych podtrhl, protože to, co zůstává ve vzduchu vysloveno, tak se ztrácí a v té pěně dní se na to zapomene. Ta dokumentace může být od jednoduchého e-mailu, jako domluvili jsme se, dohodli jsme se, až po zaznamenání do nějakého třeba systému. Ta dohoda by měla být vlastně na zaměstnancem. On by na to měl kývnout, že ano, do toho dává on tu duši. To znamená, je to něco, co je pro něj v souladu s jeho cíly, proto ji vlastní, ale samozřejmě organizace není filantropická, má nějaké své zájmy a mělo by to být i v souladu se zájmy organizace. Nebudu člověka rozvíjet v kantonské čínštině, pokud s Čínou neplánuju žádný biznis, ale toto bude v této zemi brzo aktuální, tyto rozvojové plány.
Takže sladění s potřebami organizace. Tímhle vzniká dohoda. Každá dohoda musí být spečetěna a to pečetění je právě to trvalé mikrozamýšlení nad tím, jak to probíhalo, co se naučil a případně co teda budeme dělat jinak. Právě ten trvalý zájem a trvalé vedení těchto rozhovorů je pro ty lidi zajímavé, vyjadřujete jim respekt, i vy se učíte, protože poznáváte věci z jiné perspektivy a nemáte s tím tolik práce. Protože vy uplatňujete princip, ale tu práci dělá zaměstnanec, ne vy. Takže to je ten zásadní trend, zásadní změna. A já mám teď připraveny na závěr dvě otázky, na které bych se vám za prvé umožnil sbírat body a za druhé by mě zajímala vaše odpověď, takže si můžeme pustit. Tada. To bych je musel... Jo. Takže ta otázka číslo jedna. Moje představa o kariérním rozvoji je, a vy hodnotíte, do jaké míry je vám jasná, nebo jak jste s ní ztotožněni, podle nabídky. A ta druhá otázka je, do jaké míry na této představě pracujete se svým nadřízeným. Welcome. Jo, na 6 hlasů. Tak ještě, kdybychom mohli, ta 5 je 0%, to už vidím. Tak, když se na to podíváte, tak ve vztahu tomu, co jsem říkal, co nám říkají tento vlastně opravdu mikrovzorek. Má statistický výpovědní hodnota. Téměř žádná, nicméně. Tomu se říká poziční slepota. Já vidím, co mi dělají ti nahoře, ale už nevím, co já dělám tu. Ne, může to zatím být. Nicméně 0% já nemám zájem. Všichni máme zájem, všichni to chceme. Jdeme do práce si něco užít a něco nového se naučit. A pokud by se to setkalo s nabídkou vedoucího, tak evidentně by v tomto vzorku to vlastně těch 22% lidí přivítalo. Tak jo, děkuju vám za pozornost a užijte si zbytek konference. Něco si užijte a něco se naučte.